výstavě výtvarných děl. Výstavy se tak instalují těsně před prázdninami a trvají do konce sezóny. Kdo z nás se zpátky, tak bylo pojmenováno taky součástí výstavy a bylo pojmenováno hlubina, což si myslím, že vypovídá vše. Není špatné se tam možná podívat a vidět i jeskyně významného pohledu. Ještě bych vás chtěla upozornit na nejvýznamnější sutí krasivěhraňského krasu, a to je známá Hraňská propast. Nachází se na druhém břehu Bečvy v Národní přírodní rezervaci Hůrka. Suchá část propasti spadá do hloubky 69,5 metrů a poté pokračuje obřími zatopenými prostorami. V roce 2016 dálkově ovládaný podvodní robot firmy Grand Marine naměřil hloubku až 404 metry a tím se stala Hraňská propast nejhlubší zatopenou propastí na světě se svou hloubkou 473,5 metrů. V srpnu roku 2022 bylo naměřeno na dalších 46 metrů, takže už je naměřeno 450 metrů, hloubka je 519,5 a dna stále není dosaženo. Ta extrémní hloubka propasti je dána i způsobem jejího vzniku, kdy ty minerální prameny také vystupují podél úplně z neznámých hloubek a rozpouští vápenec. Takže podle současných výzkumů by mohla být do hloubky i kilometr. Nejhlubší ponor člověka uskutečnil polský speleotapič Krištof Starmaský, ten se ponořil do hloubky 265 metrů. No a my budeme za chvíli vystupovat tunelem uměle prořešeným z roku 1956, má 40 metrů a vede nás na nářeží řeky Bečvy vedle Prováčova kamene. Tam můžete ochutnat kyselku, která nejenom vytvořila tento naší jeskyně, ale která se také od poloviny 16. století využívá k léčbě srdce a krevního oběhu. Kdo z vás tady už tím nebyl, tak se v tunelu neletněte mého pole, jestli nějak